Do semifinále poháru jsme vstoupili vítězně, jak zápas hodnotíš? Tak zatím je to jenom poločas, ale určitě kladně veden 2-0, ale stejně pořád čekáme, že na Spartě to bude těžký, takže nás nečeká nic lehkého určitě. Nám se povedli vstupy do obou poločasů, který jsme skórovali. Bylo to hodně důležitý, ty začátky? Tak určitě to bylo důležitý pro psychiku, aby jsme se potom trochu chytli a pak už jsme de facto bránili, ale hráli jsme zodpovědně a myslím si, že jsme se zasloužili vyhrát. Co očekáš od odvety na Letný? Tak čekám asi, že to bude podobný zápas, že Sparta bude na míči a my budeme spíš chodit do breaku bránit, ale doufám, že to dopadne minimálně tak, jak dneska. Takže cíl je jednoznačný. Tak určitě.